Özetki. Tak já jdu.
Děkuju. A já ti nechám i své, jestli chceš. Ne. A nebo máš tebe? Strach? Ne. Co, ty taky máš strach? A nebo tatínka? Pohodě, díky. Tak se mějte hezky. Taky. Nashledanou. Dobrý den. To jste ještě neviděli, jak se to skládá. To vám ještě ukážu. To stojí za to. A za prvé, stojánek je taky... Stopačky jsou stojánek. A je to. Dobrý, ne? A bohužel dneska kolem 50. Čekáme, že se dostaneme o 10 níž, ale zatím bohužel ne. No. Ono to má dojezd nějakých 35 km, jo. A maximálka je oficiální 25, ale přiznám se, jel jsem 40. Teda, jo. Ono je to jako kolo zařazený. Je to dost. Je to tuze pěkný. Ale jednokolka je lepší. Je to tuze pěkný, ale 50 km zase nejde. Tak hezký den a hezké Vánoce. Naschle. Čau, klokánku. Dobrý, já to přejedu.
Tam je, no. Ale na tomhle to není zábava. Tak.